Zásadní problém je vybrat vhodný pozemek. Já to tady v tom předám jenom slovo Robertovi, protože to si myslím, že je hodně důležitá věc, ten pozemek. Určitě, to je 70% feng shui se říká. A vybrat pozemek, vyberte si ho a zavolejte si virtuální realitní kancelář. Nechte si ho zkontrolovat, jestli vůbec je možný to tam postavit. Díky geopatogenním zónám, záporným kyslíkovým iontům, vhodným směrům podle 5 elementů přírody. A některé pozemky vypadají krásně a nejsou funkční a některé zase naopak nevypadají až tak dobře a jsou to pozemky zlaté. Potom vlastně samozřejmě jsme schopni dělat i nebytové prostory jako kanceláře, kavárny, vlastně business centra, jo, aby se dařilo vlastně podnikání a taky asi Robert potom ještě doplní. Takže to jsou ty služby, které vlastně teď nabízíme nově lidem, nejenom lidem i firmám a určitě budeme rádi, když se obrátíte na virtuální realitní kancelář versus Feng Shui 168. Určitě v dnešní době radím tady Asiatům, co koupit, co nekoupit, co je vhodný, který prostor pro ně bude pracovat, jsou s tím naprosto spokojení a vůbec by si to nedovolili koupit bez feng shui. Takže využijte této příležitosti a nechte si zkontrolovat kancelář, pracovnu, obchod, restauraci. Buď než ji koupíte a pokud se vám nedaří, tak neváhejte, zavolejte, zkusíme napravit, poradit. Těšíme se na vás. Určitě.